Varování. Toto video obsahuje sprostá slova, retardované scény a nepovedené pokusy o vtipné hlášky. Je vysoká šance následné retardace. Děkujeme za váš čas. Kusáku, vypadni. Kouvej. Usmažím na pánvičce doma. Čau test lidi, já jsem Play. Bude to ze hry Subnautica a tady už jsme v... Začneme novou hru. Ano, začneme nová hra. Přežití, volná hra, hardcore, kreativní. Dáme přežití. Jo, dáme normální přežití. Tak jo, až se tam objevíme, tak se ozvu. Zatím čus. Takže jo, už jsme tady a jdeme na to. Ale ne. To snad ne. A čus. Ještě, že nás to neseklo takhle, tyhle. OK. Hoří, brácho, ono tu hoří, stávej, debile. Dělej. No, dělej, šup. OK, já jsem úplně zapomněl, jak se to ovládá. Jo, jasně. No toto. Pojde. Utrpěl jste dobrá drobné prostě. Jo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Vyberte slot. Já jsem se podíval ven, ne? Poškození trupu, hlavně. Jasně, jsme tady teda sami. A zase na tom stejném místě, kde jsem se vybral pastek. Co ten kouš? Uj, šipka, tak jo. Takže já se podívám. Podívám, co budeme potřebovat. Ano, to jsem se... Jo, tady zatím nic. Takhle. Plány. Takže budeme potřebovat ploutve, silikonová guma. Jo, to se dělá jasně. A. No už mi potřebovat. Ty tam. Ačkej, a cože budeme potřebovat na ty velký dýchací chujoviny? Takovou tu velkou bombu. Kde to je? Ne. A kde to může být? Velká rychací bomba, no to je jedno. Okay, jdeme na rovnou. Oh, rybky. Ale tady hned... Jasně, rozby. Měď. Ne, kopr. A tady je šrot, ale ten necháme být, ten si tím nepotřebujeme. A jdeme hledat... Titan. Já tě vidím. Jsem? A to je jedno. Necháme to být. Nemáme z kyslíku, což mě pěkně štve. Kde se rozbil? To je škoda. Chudáček. OK, poplavím asi na druhou stranu, protože tam by mělo být ta silikonová guma, kterou tak potřebujeme. Ani ten titan musíme najít. A musíme si udělat tu kyslíkovou bombu.
tu velkou, že... Co je? Jo, jasně, lol. No, ok, jo, jsem vteřin. Ok. Plavem teda směr sem. Ať je tu, co je tu. Ne, tamhle to je, jo. Tamhle, počkej, sem, hajzle. Tebe si vezmu na vodu. Tebe taky, sem. Co ty hajzle, měděnej. A tebe na jídlo, tohle. Tak. Taky, pojď sem. Ok. Jo, jasně, musíme sebrat tamhle to žlutý. Musíme sebrat to žlutý. Chaluha. Ano, ono se sekla, kámo. Dobrý. Hrm! Plavte na hladinu. Hej. Uf. Kolik jsme? Nějakých 200 metrů? No to je v pohodě. Ta-ta-da-da. Taky to pozbíráme a jdem. OK. Takže teď poplujeme domů. Děláme silikonový... Víme co. A já se ozvu, až tam teda budu. Takže zatím. Takže už jsme tady a jdeme teda vyrobit tohle, co potřebujeme. Silikonovej... Jaká tam ta blbost? Já jsem debil. Jsem nechtěla tě to, co je to. Nechtíš. Ne, tak počkej. Jo, uděláme vodu. Jídlo. Tohle ještě jednou. Tak, a teďkom bychom ale měli mít... Na ty plout? Ne. To bylo jenom silikonový... Jo, tady. Tak jo, máme ploutve. Super. Potřebujeme... tohle. Jo, titany potřebujeme. A voda, jídlo, super. No, to asi vyházíme, to by zbytečně vy... To... Drželo... A to nevím, co je. Takže vezmeme tohle a tohle. Okay, uložíme to, ať pro jistotu, nikdy nevíme. Takže, najíme se pod vodou. Ne, jsem nebyl. Bude to tak. Tohle zahodíme, to zatím nepotřebujeme. Bye, have a great time! Okay, a jdeme do jeskyní hledat titan. Ale ne, já jsem se lek, tyve. Šulín malý. Vezmeme tady tohle, síru. A tohle, ať je to, co je to, titan. Oh shit, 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 nahoru. Dělej. Ale křemen. Oh, tu ty hajzly taky bude potřebovat. Potřebuji najít titan. Wow. Okej, okay, tohle... A, rychle nahoru. Dělej. Tak jo. Okej, okay, musíme najít titany. To bude nadlouho. Co jsi, titan? Oh, takže tohle by měl být taky titan. Ne, to je měděná ruda. Prčic. Křemeny nepotřebuju zatím. Takže to tady nechám. Ty jen tak nesmizí. Takže kolik máme titanu?
Jeden a čtyři. Potřebujeme ještě jeden. Dle mých špatných propočtů. Taky to proplavem. Nahoru. Dělej. Tak. Tak jo. Potřebujeme ještě jeden titan. Jeden titan. Sakra. Tohle taky vezmu, co bude hodit. Ok, no, tak hled vyrobíme jenom z těch 4 titanů. Doufám, že nám to vyzbyde. Fakt doufám. Ok, matroši. Třeba tohle. Standardní. Jo, ty to nemáme a ještě vezmem jedno tohle. A vezmem to sem a tak. A výborně. Pravátor. Jasně. Vysvítilna, no to se taky hodila. Scanner. Ten můžeme taky potom vyrobit. Ok, tohle naházíme všechno sem. Co nám potřebujeme? Jednu vodu si necháme a jo. Jo. Výborně. A jdeme zase hledat, protože potřebujeme. Já vím, kam bychom mohli, ale to potřebujeme tu velkou lahev, která se vyrobí. Jak? Jo, tady. Sklo, takže jdeme hledat stříbrná ruda, no ty vole. Takže jdeme hledat sklo. Titan, výborně. Taky bude potřebovat. By se udělala ta svítilna, ty jo. 37 sekund, tak čo, v pohodě. Doufám, že ta hra nějak neřve. Protože už to slumit nemůžu. To fakt to je sůl. No super, sůl na zlata. Co je? Hustý. Ten dává kyslík. OK. Co je tohle? Titan. No, tam se vždycky hodí. Natáčím furt. Natáčím dobře. OK, uložíme to. Tento vystřelu. A jdeme hledat to sklo, protože to mě začíná pěkně štvát. Sklo. Ty, a proč bys tam dával sklo, ty vole? Haluha, haluha. Nemáte tady sklo, chlapsí? Asi ne, co? Oh fuck. Shit boys. Kámo, co to bylo, ty vole, co to bylo? No. Ej, kusek haluhy. WTF? OK, si myslím, že bychom mohli provat směrem tam. On se tak barevný. OK, ale musíme najít to sklo. Sklo. Hele. No, budu potřebovat skener, co? Super. Ale to sklo? Tak kde můžu najít sklo? Jestli ho nenajdu, tak mi můžete napsat do komentářů, protože
Flesul. Protože já nemůžu najít nikde, ne to sklo, nevyrobí se ty vole. Já nevím, já jsem strašně vymletý. Počkej, ale můžeme se podívat. Popis, ne. Tady sklo, křemen. Bože, já jsem debil. Omlouvám se. Já jsem dement. Počkej, uložíme to. Pro jistotu. Tak já jdeme pro ten křemen, který máme hned u baráku. Teda... Ne u baráku, ale u... Tam tý plavoucí chujoviny. A jdeme to. Ale pěkně svítí, jako musím říct. Ty vole, ten měsíc. Ten měsíc. Jo. Buser. Ten měsíc je prostě nádherný. Kde nebude tady něco? Hele, křemen. O. Olovo, ruda, jest, tu potřebujem, a zlato, a měděné, oh fuck, to je hnusák, hele, šup, to potřebujem, když už to máme, tak měděné, ruda, křemen, šuben, já teďka můžu, jo, tady je ta obříta. Jo, a tady máme toho křemenu, jako někdy. OK, takže uděláme hop a hop. Ještě jedno. Třeba hop. Tak jo, jdeme do bejsky, hajzle. Malej, hnusnej. Fialovej. Ty, vrátíme se, kde je bejska, tamhle je bejska. 100 metrů, OK, dojdeme tam. Uděláme to sklo. A uděláme si velký dýchací přístroj. Něco fakt bude hodit. Takže hej. Okej, jsme tu. Jde se vyrábět. Okej, sklo. Já jsem debil. Jsem vyrobil další. No. 4 titany, ok. Z kolik jich máme tady? Zapíte mě. Křemen, olovo, stříbrná ruda, tu necháme, ruda z Ostravy, vole. Ok, takže jdeme ještě hledat titany. Super. Bože. Tak titane, kde pak seš? Titan. Jediná ruda, ale taky se hodí. Okay, tohle zatím nepotřebujem. To necháme bejt. Ale víc to máme hned u baráku, takže proč to brát? Tady je na té vejce. Tak jak zbytečný, nějak tak. Co aspoň já vím. Tak jo, teď máme za úkol najít ty titany. A kde je najdu? Oh fuck. 30 metrů, jo. Yeah. OK, musíme najít titany. Až najdu další titany, tak se ozvu. Zatím. Já se podívám. Takže jo, jsme zpátky, našli jsme další titan. Jediná ruda, ok. A čekal jsem teda, že to bude další titan, tak se když se brušil. A tamhle jas není. Takže jdeme sem. Tady máme křemen, ten vezmem. Tady je co? Titan, sokr. 1, 2, 3. Potřebujeme ještě jeden.
Jeden titánek, prosím. Jediná rovna, no tak tu nechám bejt, to nepotřebuju. Ale ne. Ty nás budíme. Tady titan. Výborně. Ne, počkej, já si ty titany ještě pozbírám, protože ty budeme potřebovat jak sůl. Aha, no tak, tak nic. Ne, nesmím je chcípnout. Oh fuck. Ne. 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 Super. Já si to skoro radši schovám, jinak se fakt poseru. Okay. Bože. Proč jsem si dělal druhou láhev? Kyslíkoval, ale... Takže teď jsme přišli o ty tři z titany. Fuj. Okay. No, tak dál jdeme zhledat znova, no. Super. Musak. Takže. OK, no, tak já až najdu další titany, tak se ozvu. Zatím. OK, takže už jsem našel dva titany, ale dáme poslední, který nemůžu najít. Ty vejce mě tady tak strašně vsera. OK. Sůl, ta se bude hodit do pití. Budeme potřebovat fakt hodně. A titan. Jeden titan potřebujeme. Fuj. Hajzle. Sypni. Hajzle. Nusnej. Nusáky. Vypadni. Go away. Tě usmažím, vole. Usmažím na pánvičce doma. OK, už plavu. Jsem strašně, tyhle, nachcipanej. Ne, ty parchanté, táhni. Parchanté je hnusný, ti dám do mě útočit. A, to je čorka. Čvorka. Okej, teda. Titan, super, konečně ho máme. Takže dopleveme zpátky a uděláme ten přístroj. Teda dýchací přístroj. To je čvorka, hnusné. Co ty čvorko? Počkej, nasadil jsem si vlastně ty ploutka. Nasadil, dobrý. Oh fuck. Evžene, táhni. Aha, nekousnul parkant. Co pa tady čorko dvě? Fuck. Co se nevšim, jsem se nevšim kyslíku. I'm really like a fire. Okay. Takže jsme tady. Jsme tu. A ne, se nenechám napálit. Takže já potřebujem sklo, tohle. Mám čtyři ty... No uff. Málo mi jeblo, dobrý. Trr. Máme velkou kyslíkovou bombu, super. Konečně. Velká kyslíková. Jest, bych si měl postavit ten opravátor, co? No, já si myslím, že pro dnešní díl už by to bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo a čus!